Dobrý den, vážení spoluobčané. Dneska si uděláme takový edukativní pořad ve stylu Přemka podlahy. Řekneme si něco o bioodpadu, o pálení v naší obci a o kompostování a tak obecně. Teďka stojíme u jednoho z kontejnerů na bioodpad, který obec pořídila z dotace. Je téměř v každém takovém tom hnízdě na tříděný odpad. A my si řekneme, co všechno se tam může dávat, co by se tam dávat nemělo. Případně co dělat s odpadem, pokud to sem přímo dávat nechcete nebo nemůžete. Tak, tady máme takovou zelený čtvereček, kde máme napsáno, co se může dávat a nemůže dávat do toho kontejneru. Takže určitě veškerý bioodpad, to znamená ovoce, zelenina, kterou nespotřebujete, jídlo, které nespotřebujete, veškeré listí, plevel, tráva, spadané ovoce, ale může to být i peří, papírové ubrousky, prostě cokoliv, co aspoň trošičku vypadá, že někdy rostlo. Co by se sem nemělo dávat a mohlo by se zdát, že by se sem mohlo dávat, jsou pleny dětské. Nedávají se sem nápoje a jedlé oleje a nedávají se sem textilie, kůže a vlna a případně uhynulá zvířata. No a samozřejmostí je, že sem nebudeme dávat žádnou umělou hmotu, případně nějakou suť a tak dále. Pokud bydlíte v bytě a produkujete bioodpad jenom z domácnosti, tak to můžete nosit do těch hnědých kontejnerů. Pokud máte zahradu, tak je to možná trošičku složitější, protože máte stromy, musíte ohřezávat větve, musíte hrabat listí, trávu a většina lidí řekne, že je potřeba pálit a že s tím nejde udělat nic jiného. Za první máme vyhlášku, která omezuje pálení pouze na suchý zahradní odpad v sobotu a v pátek, v sobotu dopoledne a v pátek odpoledne. Na podzim už to celkem vypadalo, že občané pochopili, k čemu ty kontejnery na bioodpad jsou a nepálili až tak moc. Teď na jaře bohužel se ukázalo, že stále ještě někdo nechápe, co je to suchý zahradní odpad a pálí trávu, mech, pálí mokré listí, což potom způsobuje, že je v obci takový oblak dýmu a nedá se vyjít málem ani ven. My nepálíme už 2 roky, pořídili jsme si štěpkovač a drtič větví. Je celkem jedno, co z toho si pořídíte, dělá to buď takové menší štěpky a nebo větší nadrcené větve. Obojí se dá použít jako mulčování, nepotřebujete tedy si kupovat mulčovací kůru, a nebo to můžete dát normálně do kompostu, případně odvést do toho kontejneru na bioodpad. Máte toho potom daleko míň, než jsou ty větve. Takže takhle nějak vypadá ten drtič větví. Normálně sem dáte tu velikou větev, můžete potom třeba i vánoční stromky a podobně. Ono se to sešrotuje a jsou z toho takové malinké kousky větví, které během 1-2 let krásně zhní. Pokud jste si nestihli od obce objednat komposter, který jsme také dostali z dotací, nebo nechcete mít na zahradě plastovou nádobu, můžete si vyrobit kompost úplně jednoduše. Potřebuje to akorát pár drobností a to, že by to mělo být minimálně 0,5 metru vysoké. Jak je to široké, to je celkem jedno, ale je potřeba, abyste tam měli jak suchý odpad, tak mokrý, takže pokud tam budete házet celý rok jenom trávu, tak vám z toho kompost nevznikne. Pokud ale budete mít kousek trávy, kousek nějaké hlíny, kousek nějakého plevelu, případně bioodpad z kuchyně, tak potom vám během 1 roku vznikne krásný zahradní kompost, ve kterém se vám může vyválet i dítě, případně kočka si tam najde i něco dobrého, můžete tím skrmit i třeba slepice, ty si tam taky najdou něco dobrého a máte potom krásnou hlínu, kterou můžete na zahradě použít pod rajčata, pod papriky a víte, že je to váš kompost, že si nemusíte kupovat.
Co říci závěrem? S bioodpadem lze nakládat šetrně, nemusíte ho ani házet do popelnic, ani nikam do lesa, ani ho nemusíte pálit. Lze využít beze zbytku buď na kompostování nebo na drcení, ať z toho máte krásnou štěpku a mulčovací kůru. A navíc jsem slyšela informaci, že Evropská unie připravuje směrnici, která bude zakazovat pálení jakéhokoliv odpadu. Takže i takhle se na to obec připravuje, má ty kontejnery. Vy se na to můžete připravit i tím, že si uděláte doma kompost, případně si zakoupíte nějaký drtič nebo štěpkovač větví. Je zase někdy na viděnou. Vážení přátelé regionální historie, vítám vás velice. Těší mě, že vás přišla taková spousta se zájmem o to, jak to v Bílovicích před 100 lety vypadalo a hlavně, jak se tu žilo. Jsme tady v takovém úzkém kruhu. Dovolte mě, abych se k tomu taky posadil. Vy na mě budete vidět a já na vás taky. Tak začnu úvahou století. Když v běžné řeči, když říkáme tak za 100 let, myslíme tím, toho se nedožiju, anebo to už nikdy nebude. Ve skutečnosti ale není století tak dlouhá doba. Je to období mezi dvěma letopočty, které končí dvěma nulami. Dřív se za to ještě přidávalo LP, což znamenalo léta páně. Dneska se můžete častěji setkat s tím, že je tam PNL, to znamená třeba ze starověkého Řecka před 100 let nebo 200 let před naším letopočtem. Jinak můžeme také říct, že století zahrnuje tři generace. To je taky taková důležitá představa o století. A ještě obecněji řekneme, to, co jsme prožili my, naše rodiče a naše děti, to je jedno století. A já jsem si dovolil, když jsme tady v takovém úzkém kruhu zájemců, použít právě i ty některé rodinné dokumenty k tomu, aby dokumentoval, jak to století vypadá. To, co jsme prožili my, naše děti a naše rodiče, to je jedno století. Jak vypadaly Bílovice před stolety? Většinou to víte díky paní Aleně, která vydává každý rok historický kalendář Bílovic, že, s fotkama. A současně taky nejpůsobivější je ten letošní, kde jsou ty fotky konfrontační. Před stolety a současná. Já jsem si taky na úvod nachystal několik takových fotografií a prosím vás, zachovejte takhle, tak, tak, první řada a potom tam poslední a zpátky sem. Tak, jak vypadala kaplička? Měla zvoničku se zvonem a sloužila nejenom ke svolávání k bohoslužbám a případně k bohoslužbám, které byly mimo kostel. Ale povinnost mít zvoničku zavedla Marie Terezie a musela být v každé obci jako poplachové zařízení. Jako dneska siréna, tehdy v každé dědině postavit zvoničku. Čili od té doby se s tím setkáváme. Když se postavil Bílovický kostel, měl věž, která byla otevřenou zvoničkou. Takový dřevěný otevřený vytýřek a v něm zvony. My pak uslyšíme, co se stalo. Při kolaudaci to nebylo schváleno, protože ta věžička se kývala, bylo to na kopci, tak tu věž museli sundat a postavit tam novou věž. Stavitel, který to projektoval a stavěl, byl šikovný podnikatel, tak věž rozebral
A v téže době se stavěla budova nádraží v Bílovicích a řekl správě železnic: podívejte se, já vám postavím nádraží z věží, to ještě nikde nemají. A tu rozebranou věž z kostela přenesl dolů, takže nic netratil, tam se postavila nová věž, která je už teda přísně jehlancovitého tvaru. Takovou historickou budovou je obecní hospoda, jak vypadala před stolety. Tady všimněte si toho viaduktu a ještě něco. Před postavením železnice, ta obecní hospoda byla tam, kde je dneska takový ten prostor s tou májkou, čili naproti obecní hospodě. Tam byla původní obecní hospoda ještě v 18. století před postavením železnice. A tam musela ustoupit železnici. Tato budova je sice snímaná roku 28, ale zrovna tak vypadala před stolety. Ta firma Baťa tam samozřejmě před stolety nebyla. A tato budova stála tam, kde dneska z dědiny jde cesta na Polánku. Čili tam byla tato budova. Celkový pohled na Bílovice vypadá takto. A teď vás asi překvapí, když se díváte na staré pohlednice, že jsou počmárané zepředu různými pozdraví a vzkazy. A to je tím, že Rakousko-Uhersko patřilo k jedním ze zemí, které vydávaly první pohlednice, ale celá ta zadní strana té pohlednice byla věnována adrese a byla tam rozřádkovaná na adresu. Takže ti lidé, když chtěli na tu pohlednici něco napsat, tak to teda psali přímo na tu fotku. Samozřejmě, že se přišlo na to, že je to blbost a že to škaredě vypadá, tak velmi záhy, už nějak tak právě kolem toho roku 1905, došli na to, že pohlednice má vzadu dvě části, jednu na adresu a jednu na vzkazy. Tato budova je poslední dům s doškovou střechou v Bílovicích. A stojí tam, kde je dneska dům s pečovatelskou službou. Já to ještě pamatuju. Ano, Kachlík, no, to starou sedlíci řeknou Kachlík. Je tam hodně. Paní Kachlíková, a ještě k tomu, ukazuju to také proto, že na té fotce je dobové oblečení. Vidíte, že před stolety se už u nás nenosili žádné kroje, ty se nosili jenom na podobných oslavách jako dneska, čili na dožinkách, na hodech a podobně, když se dělá slavnostní průvod. Ale všimněte si také, že oblečení sice bychom mohli přirovnat k dnešnímu, ale že většina těch dětí, které tam jsou, jsou bosé. Čili nejdražší části oděvu před stolety byly boty, protože ještě neexistovala firma Baťa. Boty se vyráběly ručně, na zakázku u ševce a to byla drahá záležitost. Taky poutníci, když chodili před stolety, tak se v místě, kde přicházeli do té poutní stanice, do místa, kde je ten poutní kostel, tak se tam dosud šli, šli na boso a tam se teda zušlechtili, u křížku pomodlili, bobuli do bot a pak teprve kráčeli se zpěvem do té vesnice. Tato budova vznikla také zhruba před stolety. Roh ulice Svatopluka Čecha naproti restaurace Ševčíka. Podél Svitavy vedla jediná pevná komunikace, takzvaná knížecí cesta, po které se dopravovaly výrobky z Adamova a Blanska do Brna. Mluvím teď o době ještě před postavením železnice a před postavením silnice. K tomu budu pak vykládat dál. Budova, která je rovněž tam, na tom místě, kde z dědiny jde silnice na Polánku. Minule tady seděla s náma paní Jiřina Melicharová, která
ještě v té budově měla obchod a prodávala. Kde je klub důchodců dneska, tak tam ta hospoda, která tam byla, vypadala takto. Komu patřila a jak to bylo, o tom si ještě povíme. Restaurace Ševčík, jedna z nejhonosnějších budov a je zajímavé, že když se otevírali, tak stejně honosná byla i ta pozvánka. Já jsem ji viděl, byla to tištěná pozvánka, která zvala na otevření nové dvorany paní Prachazové. Tím se myslel ten sál, který je dozadu za dnešní jídelnou. Lávka je už asi od roku 1830. A ještě jednou dědina. Na místě, kde dneska přijíždí auta a prodávají maso a staví tam ty svoje stánky, tak tam byla otevřená kanalizace a tou otevřenou kanalizací tekla voda normálně do řeky. A jako kluci jsme teda tady do toho kanálu pronikali co nejhlouběji. Nejpoetičtější místo v Bílovicích zpráv byl vydán taky na té pohlednici. A to máme v tom kalendáři. Myslím na před 100 lety také už stála. Rovněž vily v Amenském údolí stály, ale když se stavěly, tak cesta k ním vedla tak po dnešní Macharově ulici a ta ulice se tehdy jmenovala Vranouergasse. To byla cesta, kterou se chodilo na Vranov. No? Čili tam přijeli tak k těm domům, tak a dozadu do Arenského údolí. Ten chodník, který vede dneska podél řeky, byl vybudován 1912 současně se stavbou vodovodu. Pod ním je vlastně skrytý brněnský vodovod a to umožnilo udělat tam cestu podél silnice. Tak a teď už se teda vrátím k tomu povídání. Tak jak to vydává teda Jana Apelová každý den v kalendáři, toto jsou také jí zvětšené a vyretučované fotky. Dneska s ní spolupracuje Wagner, který tady nás také snímá při této besedě. Tak a teď pár slov, jak vypadaly komunikace v té době. Tak. 1880 už byl postaven železný most naproti dnešní Sokolovně a byl to takzvaný most z těch jílů, čili z podobných jílů jako Lavka, jenomže byl o něco širší. Vlaky před 100 lety, už vlaky jezdily přes Bílovice 65 let, protože trať byla uvedena do provozu 1849. Ale jezdili 65 let, ale jezdili déle, zhruba půl hodiny. Dneska jsme na 10 minut v Brně a tehdy půl hodiny. Proč? No taky proto, že kromě dnešní zastávky Ždenice byla ještě zastávka Obzany a zastávka Husovice. Před 100 lety ty Obzany byly před postavením kostela pro Bílovice církevním centrem a Husovice byly, řekli bychom, takovým městským a školským centrem. Pokud někdo před 100 lety chtěl chodit do Měšťanky, tak musel do Husovic. Je? To byla jako nejbližší. Byly samozřejmě taženy parní lokomotivou a pozoruhodné je to, že před každým tunelem houkali. Kdyby přece jenom někdo v tom tunelu byl, aby ho uslyšel, tak že to nebylo jich tolik jako dneska, ale kromě stoupající páry, také jejich houkání
dávalo na vědomí, že tady projíždí. O naší trati, když se postavila, tak lidé ve Vídni a hlavně v Brně říkali, co bychom jezdili nějakým Semmeringem do Švýcarska. Když my máme stejnou trať tady s tunely a mosty, tak jeďme tady po naší trati. No a z těchto řečí, které se vedly v hospodě a v hospodách na trati, podnikaví hostinští vydali pohlednice s nápisem Mährische Schweiz, Moravské Švýcarsko. A je zajímavý, že to bylo tak atraktivním lákadlem pro ty hospody, že i hospoda v Obzanech už vydávala pohlednici s nápisem Mährische Schweiz a považovala se za součást Moravského krasu. V Bilovicích, jak jsem říkal, 65 let už jezdili vlaky, ale zastavovali teprve 35 let. 30 let už jezdili vlaky, ale v Bilovicích nebylo ani nádraží, ani zastávka. Projížděli. Když tady chtěli zřídit první zastávku, a o to se přičiňoval nebo zasazoval pan Julínek, který byl majitelem toho mlýna, a jeho byt byl právě v této budově, toto byla jeho reprezentativní budova podnikatele tehdejší doby. Na to apeloval, no a dráhy teda na to přistoupili, ale s tím, že zatím, totiž to byla jenom ta malá budova, která je dneska vypálená na trati směrem na Blansky. Ale že nemají pro něho ubytování, takže bude muset platit ubytování tomu přednostovi, ten pan Julínek. On na to přistoupil, protože rozšiřoval svůj podnik a za chvíli uslyšíme jak. Když se vystoupilo z Bilovicích vlaku, byla tam veliká tabule německo-českým textem Bilovice vzdušné rázně. Při stavbě trati, tedy už zhruba před těmi 165 lety, zmizely všechny doškové střechy kvůli nebezpečím požáru z jiskr, které lítali z lokomotivy, jak funěla, lítali jiskry, tak všechny doškové střechy museli jít pryč. Z části jim to zaplatila železnice, i zbourání těch některých domů, i vykoupení těch pozemků, po kterých trať šla, i nahrazení střech těch nejbližších domů, to je jako třeba dnešní kovárně, že tam taky byla původně došková. A současně dostali za pozemky zaplaceno ti lidé, přes jejich pole nebo louky trať šla. Čili dalo by se říct, že Bilovice v té době značně zbohatly. A vrchol toho byl teda ta tabula Bilovice vzdušné rázně. A to, jak se Bilovicím líbilo v Moravském Švýcarsku, vedlo k tomu, že brněnští bohatí občané, jednak bohatí úředníci, ale hlavně podnikatelé, německé národnosti, židé, v menší míře Češi, si zjednávali v Bilovicích letní byt, anebo si tady stavěli první vily. Takže ty vily, které jsou v Palackého údolí a v Anenském údolí, už tady před 100 lety byly. Před 100 lety už víc jak 20 let jezdila nebo byla tady pevná silnice. A to tak, že to byla silnice sice prašná, se zpevněným povrchem, ten byl štěrkovaný, potom přejetý parním válem, takže měla proti dnešní silnici dokonale takový poloobloukový tvar,
takže voda z ní sjížděla na obě strany do příkopů a nikde byste v Bílovicích nenašli chodník, nikde byste nenašli dlážděnou ulici před stolety, ale tady tato zpevněná cesta od roku 1896 přes Bílovice do Ochoze vedla. No teď byste si řekli, no do, a když po ní jelo auto jednou za týden, tak lidi vybíhali z domu, pojďte se podívat, jede auto, pojďte se podívat. Tak vybíhali a dívali se na ty auta. A teď si řeknete, no stálo to za to stavět silnici pro těch pár aut. Po té silnici nejezdila jenom těch několik málo aut, ale sloužila hlavně formanským povozům a nejčastěji po ní jezdili vápeníci z Ochoze. Jeli pomalu, po cestě prodávali a jeli s pokřikem. Vápno na prodej, vápinko, vápno. A lidé vybíhali z domu, měli koše, oni mincířem zvážili vápno a dali. Každý rok se domy líčili zvenku, to proto, aby přilákali ty letní hosty, aby byly krásně bílé. Vápnili se, malovali se vápnem zevnitř, ne? Hlavně kuchyně, ale i pokoje, kterým se tehdy říkalo světnice. Byty nebo domy v té době v Bílovicích vystavěné, už v době, kdy se mluví o Bílovicích vzdušných lázních, byly typově stejné. Já jsem si dovolil vám donést plánek našeho domu, který pochází z téže doby jako silnice do Ochoze. A každá parcela byla využitá. Domy byly zpravidla takové, že měly prostředkem chodbu. Na jedné straně bydleli mladí a staří, to v zimě, ale v letě právě ta jedna půlka se vyklidila pro ty letní hosty a pro děti z té rodiny. Kuchyň se odstěhovala na dvůr do přístěnku a celá ta půlka se pronajala těm letňákům. Pro děti byly na půdě budovány takzvané boutky, to znamená přehrazené kousek půdy a tam byly zřízeny takové polní lůžka ze slamníky a děti nocovali na těch půdách. A z peněz, který od těch letňáků dostali, potom hradili hypotéku, kterou si museli pořídit na stavbu takového domu. Vily na konci osady vypadaly tak, jak vypadají dneska. Si v Palackého údolí, Anenském údolí stavěli si nejbohatší brněnští podnikatelé. A na místě, kde dneska je sokolovna a sportovní areály, byla pastvá louka. Byl to obecní pozemek, na které se vyháněl na pastvu dobytek a to měl na starosti obecní pastýř. Ten obecní pastýř bydlel v budově, která patřila obci, říkalo se jí pastouška, a stála tam, kde dnes jsou tři vývězky na začátku Komenského ulice. Jo? Vcházíte z dědiny do Komenského ulice, na levé straně jsou tři vývězky, tam stála pastouška. Pastýř ráno vyšel ven, zatroubil, zapráskal bičem a lidé, kteří chovali dobytek, otevřeli brány, vyhnali ho ven a pastýř je hnal jednak na tu pastvou louku a systematicky také na řeku, která byla mělčí a širší, nebyla vybagrovaná jako teď, takže kolem řeky taky byla tráva. Čili pokud byla tráva kolem řeky, tak se páslo tam, když byl nízký stav vody, jinak pak na té pastvé louce. Na konci té pastvé louky, tam, kde je dneska myslivecká klubovna, stála obecní hospoda. V takovém rozsahu, jako je dneska ta obecní klubovna.
jenomže to byla pouze veranda a jenom ten poslední díl, to poslední okno, bylo takhle přehrazené a ještě i takhle, v té půlce byl výčep a v té půlce byla místnost, ve které bydlel ten hostinský. Každý rok se konala dražba, kdo z hostinských si tu místnost pronajme, nebo tu verandu pronajme. A rok od roku šly ve dražbě ty ceny výš, protože to získávalo ohromnou oblibu. V té době byly vysazeny také, či zhruba před těmi 100 lety, stromy tam na tom místě, ty veliké kaštany, stromy na ostrůvku a stromy tady na té zahradě, které jsou dneska zase pokáceny, je tam jenom jedna lípa, ne? Stromy na hřbitově, čili to, když se tady díváte na ty staré fotky, tak taky uvidíte, jak to vypadá. Teď ještě co dál. U té tabule Bílovice vzdušné rádně byla také tabule s prvními turistickými značkami. Byly dvojnásobně velké než dnešní, čili značka byla asi takto veliká. Tři pruhy tak jako dneska a kolem dokola ještě černá zahrádka. Samozřejmě, že to nedělali dobrovolní značkaři jako dnes, ale dobrovolní značkaři platili jednoho člověka ze Škrabkou, jednoho člověka s Natírátkem, který to šel dělat. A ty značené trasy byly zhruba tři, tak jako dneska. Zelená, která vede na Granov, byla tehdy černá, a jinak ta červená po klasické cestě přes kopec do Babic a do Kstín a žlutá kolem Myslivny do Ochoze. A cesta podél řeky, kde je dneska cyklostezka. Tak to už tady před 100 lety, prosím, bylo. Není to novinka. Hospody. Hospod tady bylo tolik jako dneska, minus Sokolovna. Některé hospody navíc, jako ta, která, kde je dneska domov důchodců, tam byla hospoda. Na rohu Husovy ulice byla také hospoda. Hospody byly vybaveny, ty nejstarší, byly vybaveny kuželnou s ručním hodem koulí. A ty, které měly potom méně místa, například taky dnes už zrušená hospoda tady na Fignerově nábřeží, ve které dříve, ještě před zřízením silnice, projížděli všichni hospodáři z obcí, protože to byl hlavní příjezd do Bílovic, tam kolem toho dřevěného kříže, který byl mimochodem taky postaven zhruba před 100 lety, dolů, a tam v té hospodě čekali, až se jim jejich obilí semlelo, podle zásady, kdo dřív přijde, ten dřív mele. A ti byli v té hospodě. Až se postavila silnice, rychle vznikla tato hospoda, ne? Dneska kavárna Svitava, a s velkým dvorem, kde bylo místo i pro koně, a tam byly žlaby, a dostali tam teda nejenom formaní koupit pivo, ale mohli tam koupit i krmení pro ty zvířata, pro ty koně, které měli. Sobotní podívaná. Že byla sobota pracovním dnem, to nemusím zdůrazňovat. V sobotu odpoledne selští synkové osedlali, nebo pacholci, kde nebyl mladý hospodář, osedlali koně a šli je plavit, koupat. A koupalo se, plavili se ty koně, a to byla už taky podívaná pro ty turisty. V prostoru, dnes bychom řekli, mezi mostem a ostrůvkem. Čili tam probíhalo to plavení těch koní. A teď jsme řekli, že těch letních hostů byly, prosím, stovky v Bílovicích. No a ty paničky od těch letních hostů
chtěli taky ukázat boty s vysokým podpatkem. Ale v Bílovicích nebyla žádná dlážděná cesta, žádný chodník. Tak u toho nového nádraží, jak se tehdy říkalo, té budově postavené 1912, čili zhruba, nebo no, ve stejné době jako kostel, byla zřízena ta veliká veranda s nástupištěm a to byla vlastně lázeňská promenáda. Tam chodili ukazovat svoje nové šaty, ukazovat svoje boty s vysokým podpatkem, tam čekali na své manžele, kteří přijížděli z Brna a vedli je už někam. U každé té hospody, jak jsem mluvil o hospodách, byly také zahrady, ve kterých se dalo popíjet a konzumovat. No a tato promenáda byla vyzdobená květinovými koši, které byly zavěšeny po celé délce, byla ve vzorné čistotě. A jestli chcete vědět, jak vypadala dlažba před 100 lety, tak to nebyly žádné betonové dlaždice jako dnes, ale takové tvarované kamene, jaké si můžete prohlídnout, když se podíváte pod nohy na tom nástupišti směr Brno. Co tehdy Bílovice byly? Bílovice byly obec, v moravském markrabství správního okresu Brno-Venkov a stát Rakousko-Uherská monarchie. Vidíte, že v celém tom názvu nikde není slyšet slovo Čech. A až si budete prohlížet vysvědčení, tak si taky všimněte, že na něm není nikde napsáno český jazyk, ale je tam napsáno mateřský jazyk. Tento pojem byl později také nahrazován pojmem úřední jazyk, nebo obcovací jazyk. Či kdo uměl trochu německy natolik, že se domluvil, ohlásil obcovací jazyk německy. Ani dneska není na národnost žádný doklad. Můžete se prohlásit za Araba nebo za koho chcete, protože jediný je vaše prohlášení na sčítání obyvatelstva. Nikde jinde se to dneska už vlastně neeviduje. Jak se mluvilo tehdy v Bílovicích? Mluvilo se tak, že lidé chtěli, aby jim ti letňáci, kteří jim dávali vydělat, rozuměli. No tak používali německá slova s českými koncovkami. Piglovat, žehlit, luftovat, větrat, jo? Čili německá slova, kterým dávali české koncovky. Dávalo to takovou zvláštní hatmatilku, dnes bychom ji mohli přirovnat k uměle udržovanému brněnskému hantecu. A tehdy vznikla i posměšná písnička, ve které se zpívalo. Ta brněnská čeština, to je nobl řeč, kdo se ji naučí, dostane k znik řeč, jo, to je nobl řeč. To je samý Mutterfutter, Hausmeister a Schwiegerfutter, to je nobl řeč. A Hausmeister mě povídá, že z nich cípl Taliana, to je nobl řeč. No, skutečně tímto jazykem se mluvilo. A teď ještě, jaké bylo společenské složení obyvatelstva? To je taky zajímavé. Tak v Bílovicích v té době bylo 304 domů, 1500 obyvatel, z toho bylo 1330 Čechů a ten zbytek byli tedy jako Němci nebo Židé, kteří tehdy taky hlásili jako národnost, že neuváděli jinou národnost, ale uváděli židovskou. A všichni byli katolíci, s výjimkou dvou evangelíků a tří osob bez vyznání. Tou jednou osobou bez vyznání byl z největší pravděpodobností S.K. Neumann, protože taky dostal povolávací rozkaz na vojnu a on měl už tehdy
s tou svou ženou, Boženou Neumannovou, dceru, která byla školního věku. A nebyli se zdaní. Žili spolu, jak se říká, na hromádce. Když ale dostal ten povolávací rozkaz, no tak považoval za nutné a potřebné uzavřít sňatek. Protože ženy těch vojáků, kteří šli do první světové války, kteří byli odvedeni, dostávali určité výživné, určitý příspěvek, ze kterého mohli žít. Viděl jsem taky tady to jeho tištěné oznámení svadební. Je na něm namalovaný manželský pár a velký dítě, který jim nese jako vlečku. A text byl asi tento. Abychom zákonům státním a zpozdilosti lidské učinili zadost, oznamujeme vám, že jsme uzavřeli sňatek dne, tehdy a tehdy. Čímž získala ta jeho žena nárok na ten příspěvek, který dostávali i jiní, kteří rukovali na vojnu. Počet těch letňáků za války z toho tisíce před válkou, za války první světové, klesl asi na 200. A to jednak z toho důvodu, že se nejezdilo na dovolenou, ale na frontu, že? Muži. A jednak z toho důvodu, že tady v Bilovicích, v těch místech pro ty letňáky, byly ubytováni rodiny Italů a Slovinců, území Istrie a Terstu, které tehdy patřilo Rakousko-Uherskému státu, bylo na začátku války okupováno Itálií, ale ti občané, kteří tam žili, se považovali za rakouský občany. Tak utekli a zřídili si v Bilovicích být. A jak jsem vám řekl, dovolil jsem si použít i rodinné dokumenty. Tak když před 20 lety se moje teta dožila 100 let, tak jsem si vypůjčil ve škole magnetofon, takové ještě starobylé, před 20 lety ještě to nebylo nic moderního, a položil jsem jí několik otázek, ona na ně odpovídala velmi, ve 100 letech velmi plynule, a dovolil jsem si vám tady, abych si sám trochu odpočal a napil se, a pustit dvě rodiny nebo dva lidi? Dvě sestry to byl, no. Generál Kledy byl u nás. Jeho manželka tam byla s klukem. Malý, tak dva roky, tři. A ten Lukáč byl tam, jak babu na sobou a synovu. A tam měla dvě děvčátka. Ten Lukáč byl z toho z Komárova. A byl jako důstojník námořní. A ten Langer byl taky, jak jestli důstojník po něj měl děda tu čapku, jestli jim pamatuje. Jo, no. Tak oni tam byli a ty, a tam přijeli ještě na dovolenou a ten Langer se u nás narodil druhý děcko, kluk zase. A ta Lukáčová byla šťastná, že teďka neudělali na ře. A oni pak, jak skončila ta válka, ne? Tak tam už byli to námořnictvo nebylo, to se zrušilo. A to byli Češi nebo Němci, jaké byly národnosti? Ten Langer a... Ten Langer byl asi Němec, podle všeho, a ten Lukáč to není, byl z Komárova, ale měli dobře česky. Jo. Ale ty děcka neměli, ty děcka jenom se tak trošku naučili česku, víš? No a potom, po té válce, to rozpustili, tak už nevíme, až oni se zase odjeli. A pak nám řekli, tatovi, kdo si, že toho Langera, že on byl taky na ty vojáky, víš, velitel přísné a vležel ti tomu, kdo ti ho zastřelil. A ten Lukáč se vrátil do toho Komárova. Jo. To je to. A Taliáni přímo v Bilovicích nebyli vystěhovaní žádní? Taliáni nebyli. Taliáni tam přišli jenom ti, co patřili k nám. Jo. Ty manželky a to. A oni tam přišli až po válce?
za války. Ty manželky za války a potom... Ať skončila válka, tak se vrátil. A ještě se vrátil tenkrát ten šepčí, co si namlouval mámu. Šepčí nějaký obytek, ne jako obytek, nebo jak malý nám říkali. A když ty dva se vrátili se k nám, jsme se tam rukovali. No, říkali do pohoda. A ten pořád chtěl tu mámu, když se ty prázdným za ňou, ona byla ještě hrna. Já je státěžná mladá a když se nevidím, že byl takový chovalce krapský, no. A tak byl takový, tenkrát jí tam nanosil obrazů, taky mušlí, a když pak to tak jí to musela mu to vrátit. A on si vzal Liškovu, tomu kuharálovu, tam si líček, pak ten šepčí. No, a teto, byli v Bílovicích někteří vojáci, kteří přijeli na dovolenku a už se potom nevrátili ke svým útvarům? Bílovčáci, kteří by přišli z vojny na dovoleno a schovávali se v Bílovicích a čekali na konec války? Ne. Jenom vím, že Olejniček, ten Mořic, z uliček měl pravda schovaného na tom zepustí. A ten Mořic byl teď tam vrátil v ruce, pracoval do projevce. A potom se oženil do Pavice a zařídil si tam samostatně ten Olejniček, víš? A ten měl schovaného bratra na půlce, to vím. A kde tyto za války a před válkou první, kde byla v Bílovicích četnická stanice? No tam, jak bych si to řekla, jak Bílovická národ, to národní. A to byla také domy, říkali Kalů. Ano. Tam. O, tam. Čili u Kalů, jo? Kalů, to bylo no. Její Kalů, kde byli tam ty četnice. Jo. A? Věnovali se lajnky, dva bratři to byli, aby to sledovali. Teto, a pošta v té době byla kde? Pošta byla tam do Kopečka, jak přijel. Jak se říkalo na staré poště, už tam, jo? A předtím nevíte, kde byla pošta? Předtím ne. Já si pamatuju tam. Jo. Ta paní na poště to byla druhá Kopečková po nějakým vojáku. Ona měla těho námořníka, syna důstojníka a on potom tež přišel zpátky tady. To se tam zrušilo. To bylo asi za Rakouska, tak víš? A ještě teto, pamatujete si, kdy se stavěl ten takzvaný klouhač, jak teče náš potok přes struhu? Jo, to si pamatuju, už jak to bylo. Jak jsme se tam začali klouhat. Tak to už bylo, tak když se mi měli pamatit. Čili se to muselo stavět dávno před první válkou? No to ano, to muselo. Bůh to bylo taky zase, taky to. Asi pamatuju ty klouhače. Tak to bylo taky mávlavý dětky. Jenom se to opravovalo. To si pamatuju. No, co ještě? To čistá není celý zvitelné, ale vidím, že jsme se teda už přehoupili do začátku první světové války. K tomu je potřeba si něco říct. Jak vypadala ta armáda, do které rukovali? Takto. Byla to rakouská armáda. A všichni to chápali jako vlasteneckou povinnost. Proto byla taky vyhlášena akce jednoročních dobrovolníků. Či kdo se přihlásil sám, tak měl slíbeno, že na té vojně bude jeden rok a konec. Ne? Konaly se sbírky a půjčky. Obce museli půjčovat peníze. Sbírky. Každý, kdo na tu sbírku přispěl, dostával takovýto děkovný certifikát, že pomohl své vlasti Rakousku, Uhersku postavit mohutnou armádu a s ní tehdy ještě ve víze zvítězit. Ještě
k rozmístění nebo k rozvrstvení toho obyvatelstva. Dávno už 50 let už neplatilo, že by se nesměly statky dělit a že je musel mít nejstarší syn a starat se o ty všechny ostatní, kteří tam byli. Ne, to neplatilo, ale platilo to, že muž byl považován za živitele celé rodiny a jenom vím, a staral se tedy nejen o rodiče, ale i třeba o invalidní sourozence nebo neprovdané sestry a podobně, který musel poskytnout ubytování a živobytí na tom svém hospodářství. V Bilovicích se stalo několik případů, že to nebylo možné, tak a museli jít do nemocnice, tak za ty osoby v té době, před těmi 100 lety, platila obec, jo, tu nemocnici. Protože o nějakém nemocenském pojištění v té době vůbec nemůžeme uvažovat a nebylo řeč. Těch zemědělců bylo v Bilovicích tehdy už málo, to už nebyla většina obyvatelstva. Byli tu takzvaní sedláci, to znamená ti, kteří měli koně, povozy a s těmi koňmi konali povoznické práce. Už tehdy tady byl jeden z nejlépe obhospodařovaných lesů v celé Evropě. Systematicky se těžilo, patří Lichtensteinům. Jak jsem vám už říkal, stála tam už ta myslivna, která tam dneska se jmenuje myslivna Lišky Bystroučky, že a ti sedláci byli rádi, sedlák, protože měl sedlo na koně, že kromě toho mála, co vypěstovali na svém poli, se mohli uživit tou dopravou. Hlavně v Bilovicích dopravou dřeva z lesu. Kromě těch boudek, které se stavěly na té půdě pro ubytování vlastních dětí přes léto, když se pronajímalo letňáků, každý dům, nebo skoro každý dům, který měl pronajatý byt letňákům, si taky před domem postavil takzvanou besídku, takový dřevěný altán, aby ti letňáci, protože ty domy nebyly příliš útulné, že? A okna se ještě tehdy otvírala jedno dovnitř, jedno ven, že? A teprve tehdy začaly se dělat okna, které se obě ty křídla otvíraly dovnitř. Tak v těch besídkách vysedávali při kávě a jídle ti letní hosté. Nevíme, kde se ještě v Bilovicích zachovali, ale tehdy byli téměř před každým domem. Taková dřevěná besídka. Byli jednak proto, aby ti letňáci byli chráněni před sluncem a deštěm a mohli využít toho Luftortu, že? Toho letního, těch lázeňského vzdušných lázní. A jednak proto, že po Bilovicích pobíhali desítky psů a drůbeže zcela volně, které nikdo nehlídal a neuvazoval, no tak ta besídka se dala uzavřít, tak tam ti psi nemohli chodit. Tak to byl také důvod a taky taková zvláštnost. To v jiných obcích byste nenašli postavenou řadu takových besídek.